Tady vodím, vole, no, já jsem, vole, týden, byl vole. Celý týden v práci, tak vole, dnes se, vole. Taky si jí, vole, taky si jí, vole. Ne, no, tebe nepochopím, už asi dělat. To si natoč. Si natoč, vole. Si natoč, vole. Ale kdyby se schoval trošku jinak, víš co, tak jako třeba by to bylo něčem jiné. Já se chovám špatně. To bude dobrý video, já se chovám špatně. Takže jdi pryč a on to tady asi uklízl bez tebe, jo? Je to tady uklízené, jo? Ano, však on není nic potřeba, víš? Matěj, ty vole, byli jsme dohodlí, že tady budeme pracovat my čtyři, ty vole. Zubařka tady dřela celou noc, vole, tygr taky, vole. Nikdo jim řekne ani děkuju, vole, všem vám to je úplně jedno, vole, tak se ani nezlob. Ne, tohle není, vole, správný přístup, vole. Co si tady udělal s celou noc, vole, nebyl si tady, vole, za barem ani jeden drink si nenamil, vole. Všechno to ocelala blbá zubařka, teda blbá zubařka, vole, hodná zubařka, vole.